Ševčík. Jednotky ozbrojených sil České republiky jsou nastoupeny u příležitosti oslav neválečných veteránů. Spravedlnost, právo a pokoj v každé době. Zde na památném Vítkově vidíme vedle sebe vojenské historické prapory, které symbolizují stovky a tisíce válečných veteránů. Českou armádu to je hlavně odkaz k tradici našich předků. Samozřejmě ten den válečných veteránů není jenom o vojácích, ale připomínáme si vůbec oběti válek, ale je to hlavně u těch válečných veteránů je to prostě podsta vojákům, kteří prošli trpením a hrůzami válek, ať už to byla kterákoliv válka. Slavíme dnes jeden z nejvýznamnějších svátečních dnů, který patří zejména vám, válečným veteránům. Tradičně je tato akce spojená nejenom s pokládáním věnců u hrobu neznámého vojína v Kolumbáriu a vlastně pietním aktem na nádvoří Vítkovského památku, ale i s předáváním rezortních vyznamenání. Proto jsme dnes měli příležitost ocenit 4 vojáky, válečné veterány a jednoho civilistu, pana Jaromíra Štětinu, který sice je civilistou, ale také pro náš rezort a pro naši zemi hodně vykonal.